vidíte, tady to má takhle nachystané ten policajt. Tady si přinesl stoličku a tady skrze tuhle škýru sleduje. A tady si teda dělá nějaké zápisky, no, kdo asi přišel, tak? Do portugalsky, tak tomu moc nerozumím. No, tak na to koukám. Máte napsáno, že měl směnu od 6 do 14.30. No, přišel 7.45, takže 8.15 vlezla nějaká osoba, to na myslím značka muže, takže muž vlezl. 8.23 entra ankáza je vstup do domu. 8.25 sají novámen, to je asi sají, myslím se jako odejít. A až do 14.30 se nic nedělo. Hustý, no, 19.30 teda skončil včera pozorování. Krásné dobré ráno, pardon. Já jsem vás ještě nepozdravila dneska. Tak já jsem ráno sešla teda pojít do toho pokojíčku, kde ten policajt byl. A teď vyrážím na nádraží a jedeme na pláž. Spala jsem teda docela dobře, asi 5,5 hodin nebo 6 hodin. A to je docela málo, ale nezdali jsem žádné hrozné sny, takže to je fajn. No a jedeme jednou s jednou kamarádkou se ještě opálit, protože si říkám, že jsem docela málo opálená, takže jsem byla půl roku v Portugalsku, tak se chci dneska trošku dobrat. Prosím vás, takže já lezu z koupelny, zabalená v ručníku, tady mám prostě ručník, za tady promenádu, prostě jsem doma a na chodbě prostě najednou potkám nějakýho chlapa, koukáme na sebe a říkám si, jo, tak asi to teda bude policajt, ale v životě jsem ho neviděla a docela mě to teda jako, ne, jako děsí trošku, ale jako vůbec nevím, kdo se tady pohybuje, kdo tady chodí. A pak prostě jsem tady doma v županu a potkám nějakého cizího chlapa, který na mě kouká a já říkám, pardon, já se jdu jako převlíct nejdřív, no. Tak šel za tím kolegou a já si jdu se lehnout. Takže ahoj, já jsem vás dneska ani osobně nepozdravila, dneska je takovej uspanej náročný den. Dneska je teda pondělí 24. června. My jsme včera měli takový zajímavý výlet, jeli jsme do Porta, protože tam byl festival São João, pokud se nepletu. A byl to teda docela zajímavý, byly tam ohňostroje, hrozně moc lidí a ty lidi se prosím vás mlátili takovýma plastovýma kladívkama po hlavě, asi to bylo něco jako pro štěstí, takže jste chodili po ulicích, bylo tam hrozně moc lidí, hrála tam hudba a všichni se mlátili těma kladívkama. Opravdu z začátku to přišlo hrozně otravný a taky někteří teda mlátili těma kladívkama opravdu hodně, no a pak už jsme se na to nějak zvykli. No a měli jsme ten výlet takhle přes noc, že jsme odjížděli v 5 ráno z Coimbry a byli jsme v Portu asi v 7 večer. Byli jsme tam takhle přes celou noc a odjížděli jsme z Porta o 5:30 ráno. No já jsem přišla 7 ráno domů, tady jsem si lehla a měla jsem teď na 12. hodinu budík, protože potřebuji vyřídit nějaké dokumenty do školy, takže jdu ještě rychle něco si vytisknout do školy. A jak vidíte, jsem lehká přilehce připálená, ale už mi to aspoň trošku hnědne. No dneska mám v plánu vyřídit si ty dokumenty a potom asi budu celý den trávit tady v posteli. Má přijet ještě Marta s její mamkou, která je tady na výletě v Portugalsku, přijela i takhle navštívit, takže přijedou navštívit i mě. No a tady za mnou už můžete vidět kufr, pomalu začínám balit. A no, pokusím se to zítra hlavně dobalit a tohle je teda poslední vlog, je to šílený. Takže zítra mě určitě čeká balení a zítra to určitě musím všechno dobalit. No nic, já se jdu teď nachystat a vyrážím za holkama na to kafe. Jinak už jsem zjistila, kde teda bydlí ten náš soused, který ho ten policajt sleduje. Tady v těch oknech. Už jsem ho teda taky zahlédla, včera tam sušili nějaký boty a dneska tam vykukoval z okna. No, takže policajta tady pořád máme, je v vedlejším pokoji. No, takže je to takové dobrodružství tady. Já už jsem se takhle našňořila a bavila jsem se s policajtem, říkal, že přijdu i zítra a že to zatím teda je takový jako nic moc úspěšný, že něco vidí, ale že toho potřebuju víc. Tak
Tak my jsme s Martinou a s Martí mámou vyrazili ještě do Primarku, protože Martí máma nikdy v Primarku nebyla. No, je to docela výzva pro mě, abych si nic nekoupila, protože samozřejmě už se mi to asi do kufru nevejde. Ale přesně do kufru se mi nic nevejde a najdu tady rifle ve slevě, takže si je zkusit a uvidíme, jestli budou sedět, jestli si je vezmu nebo ne. Rifle jsem teda na sebe navlíkala, ale moc s ním spokojená nejsem. Chtělo by to rozhodně rifle s vyšším pasem. Jsem zvyklá na vyšší pas, aspoň teda takhle. No, takže za mě palec dolů a neberu je určitě. Tak, já už jsem dorazila z nákupu, udělala jsem si tady, nebo ohřála jsem si tady rychle jídlo, co jsem si dělala včera, tady ty placičky, mám v nich všechno možné, co jsem tady našla, aby snědla zbytky, mám v nich kinou, červenou čočku, brokolici, špenát, mrkev, kukuřici, vajíčka, sýr, no a pak jsem je vlastně takhle opekla, kukuřici, sýr, brokolici, cuketu tam ještě mám, dělala jsem si k tomu tady kuskus a tady mám zeleninový salát. Tady koukám teda na 100 a je to teda děsivý, protože se potom nebudu bát. Tak jak můžete vidět, já už se tady vrhám na balení, tady je taková směsice různých jako triček a zbytku plavek. Zase klasicky roluju, tak jak jsem dělala předtím, tady mám ještě nějaký čepice. No a tady je teda zbytek šatníku, tady tohle teda ještě musím nějak zabalit. Tam mám teda ještě nějaký letní boty, ale nemám toho zase tolik. No, takže já myslím, že by to docela mohlo jít. No a tady ty dva svetry tady teda rozhodně nechám, protože už jsou docela v takovým jako nenositelným stavu, nebo samozřejmě jako na doma jsou super, ale já takových svetrů mám docela dost a sranda je, že tady tenhle bílý svetr jsem si kupovala v zimě v New Yorku, hrozně často jsem ho nosila, milovala jsem ho, byl zářivě bílý, už opravdu zářivě bílý není, je už takový docela dost opelichaný a hlavně já jsem si ho, když jsem byla v dubnu v Česku, koupila v New Yorku, měli ho tam přímo ten samý a měli ho, tenkrát mě stal 500 korun v zimě a já jsem si ho koupila teď za 59 korun úplně nový, když jsem tam byla v dubnu, protože jsem ho opravdu zimě docela dost vynosila, takže tady ten tady taky nechám. Jinak dneska v Primarku jsem si prosím vás koupila tady ty sluneční brýle. Ano, další brýle do sbírky, brýlí není ale nikdy nost dost a tady tenhle styl se mi hrozně moc líbil a pak jsem koupila teda ještě na teřince šatičky. Dobré ráno, vám všem přeju. Tak máme, je tady úterý, no úterý už máme. Já jsem se včera snažila zbalit trošku, co nevím, co projekt toho tolik dneska nemám. Vždycky je hrozně zvláštní, že já třeba můžu pařit celou noc, pak jsem celý den hotová a najednou večer šílená dávka energie a já jsem tady třeba balila, já nevím, do půlnoci včera. No nic, před chvilku přišel pan policajt a já vyražím za kamarádkou pro váhu, ať si ty svoje poklady můžu zvážit a ať vím, jestli jsem na to blbě nebo ne, protože mám 25 kilo limit a myslím si, že to zvládnu, ale kdyby ne, tak budu muset prostě vyhazovat nějaké oblečení. Dealer is halt. Sorry? The dealer is go. Yeah? It's out. Okay. Out of the house. Okay, out of the house. So. No, I see another one. Oh, there's yes. More of them. Yes. This is the bigger, okay? Uh-huh. The other is the consumer. Okay, yeah, he's buying stuff from me. Okay. But he lives here. Okay. It's not... Do they live in the second floor? Here? Yeah. Tak já tady pracuju, pokecala jsem s panem policajtem, ptal se na Česko, řešili jsme českou historii, no tak teď jsem mu ještě udělala kafíčko, ať tady jen tak není po suchu. A vykládal mi teda, kdo to teda jako to sledujou, tak říkal, že v tom baráku teda bydlí drogový dealer, ale že toho úplně jako nesleduje, že spíš hledá chlápka, co bydlí pod ním a ten teda si myslí, že ty drogy užívá a potřebuje teda na ty drogy peníze a tak tady v okolí krade. A říkal, že teda jsou dva ti zloději, jeden je černoch a jeden je běloch, ale že včera v noci vykradli dva domy na druhé straně města, takže si nakonec myslí, že úplně jako nebydlí všichni tady v tomhle domě, protože je sledovali v noci a neviděli je, nebo vypadali trošku jinak ty osoby, než lidi, co bydlí tady, tak je to prý nějaký velký gang a je to celý takový zamotaný.
ale že primárně teda všichni nežijí v tomhle domě, takže říkal, že dneska je tady naposledy a zítra už tady přestane je sledovat a budou se zaměřovat spíš na ty ostatní a budou se zaměřovat hlavně na ty vloupačky, protože se prý teď dějou čím dál víc častěji tady v Coimbře. Říkal, že třeba v dubnu to byla 1-2 za měsíc a teď už se to děje opravdu denně, takže říkali, že právě kradou a potom si tady chodí kupovat ty drogy, takže proto je to takový celý zamotaný. No, takže jsme se hezky pokecali, pán byl rád, že si procvičil angličtinu a já jsem se asi něco zajímavého dozvěděla, protože by zrovna takovýhle věci jakoby přímo od policie neslyšíte denně, tak jsem byla překvapená, že mi to tak vykládá všechno. Tak asi ví, já jsem mu i říkala, že tady jdu do Česka a já nemám důvod tady někomu něco vykládat jakoby nějakým místním. Takže jo, takže jsme se hezky popovídali. No, jak za mnou vidíte, moje balení je pořád ve fázi, nedokončené fázi. Zatím jsem asi na 19 kilech a mám 25, takže je to zatím dobrý. No, a musím tady hlavně dojít všechny zbytky, co tady mám, ale už toho tady moc nemám, nebo takové věci, co se blbě kombinují, tak přemýšlím, co si dám na oběd. No, tak doufám, že něco vymyslím. Takže já jdu pokračovat tady v práci a hlavně potom v balení. No, tak jsem vám chtěla jenom pro představu ukázat, v jakým katastrofálním stavu, až se stydím, je prostě můj pokoj. Ale jako řeknu vám, že jsem vůbec nečekala, jak to náročné bude se zbalit po 5 měsících. Tam mám kosmetiku, nepořádek, odpadky, kufry, papíry prostě. Všude je něco a neumím se z toho za boha prostě vyhrabat. Takže já myslím, že na to razantně půjdu prostě svému velký pytel na odpadky a prostě budu vyhazovat, třídit a... No, je to mazec. A teď jsem zjistila, že se mi vybíjí foťák. A někde tady je nabíječka, no. Potěžkoště. Jinak já tady teď kouzím ze zbytku. Tady jsem měla nějakou mraženou asijskou směs. Tady jsem měla v mrazáku ještě batáty mražené, takže se tady rozpékám. No a jinak jsem tady ještě v lednici našla tofu, takže s nějakým kořením to tady posypu a přidám do té mojí super zeleninové směsi a uvidíme, co z toho vznikne. Teď jsem do směsi přidala ještě tady ten portugalský kuskus, což je v podstatě taková miniaturní těstovina. Je to hrozně dobré, možná si koupím jeden nebo dva balíčky sebou do Česka. Takže mám tady tofu, zeleninu mraženou a právě ten kuskus a k tomu si dám ty batáty. No, tak pokud už vypadá trošku líp, tady tu poličku, co byla předtím tam, tak jsem teda posunula zpátky tady, protože předtím tady byla, když jsem tady přijela. A já vyrážím do obchodu, naposledy do našeho oblíbeného Pinga a dokoupit nějaké čokolády portugalské a nějaké drobnosti, které se mi teda ještě vejdou snad nějak do kufru. Ráda bych si teda vzala na památku tady tenhle hrníček, protože jsem z něho pila celý Erasmus, tak doufám, že se mi tam ještě teda do kufru někde vejde. No a na poslední chvíli jsme ještě uspořádali takovou malou rozlučku. Já jsem myslela, že tady ti kamarádi moc nejsou, ale dneska se nějak jako vrátili všichni a říkali jsme, že ještě skočíme na nějaký poslední drink nebo na pivo nebo na něco, takže jsem ráda, že ještě naposledy všechny uvidím. Poslední rozlučka s Coimbrou dneska bude. Zapnu nahrávání a holky tam začnou vysávat. Jej. No nevadí, jenom jsem vám chtěla říct, že tady to jsou takové drobnůstky, co teda povezu zpátky do Česka. Víc jsem bohužel nemohla koupit. A nebo koupím až na letišti v duty freečku, kde už nebudu řešit váhu. Takže jsem koupila tady ty sušenky, všechny jste mohli vidět v portugalských ochutnávkách. No a nejlepší je samozřejmě tato čokoláda, která je s mandlema, s mořskou solí a s karamelem. Takže to jsem vzala hlavně takhle pro kamarády. Každému jednu, jenom takovou maličkost a tady pro babičky něco malýho. No a samozřejmě na letišti koupím ještě portugalský víno. Jinak u nás na chodbě to vypadá docela vtipně. A tohle jenom od jedné Španělky, která to chce všechno narvat do auta. Takhle se prostě nás nabalily holky na celý rok tady. Thank you.
Krásný den, já jsem vás dneska ani nepozdravila, já už jsem tady v autě. A myslím si, že jsem vám ani neřekla, jak to je. Mě vyzvedla Marta a její mamka a vezou mě, nebo vezou, jedu s nima do Porta, protože tam chtěli udělat stejně výlet, takže jedeme do Porta. A potom mě odvezou na ubytování a já v Portu spím, protože letím zítra hrozně brzo ráno, takže bych toho z Coimbry vůbec nezvládla, musela bych asi jet úplně přes noc bez spánku, takže jsem se rozhodla, že si dám jednu noc v Portu, takže jsem se dneska definitivně rozloučila s holkama, se Španělkama. Zbytem, já se přiznám, že mi to moc líto nebylo. Byla jsem ráda, že jsem z toho místa už asi odjela, už jako stačilo. Užila jsem si to, ale už se těším prostě hrozně moc domů, takže jsem ráda. Zamávala jsem všem, rozloučila jsem se, pozvala jsem holky do Česka, pozvala mě do Španělska. Takže tak, a teď teda vyrážíme na dámskou jízdu ještě na jeden den, ještě jdem do Aveir a pak jedeme do Porta. Takže se těším, už jsem v českém prostředí zase tady s českýma holkama a je to hrozně fajn. Takže jo, to je zatím plán na dnešek a zítra konečně domů. Jo a doufám, že na mě budou na letišti hodní, jak se jim tam rozpláču, protože mám toho hrozně moc. A bojím se, že mám nadváhu a rozhodně si myslím, že mám nadváhu těch kufrů a no. Jako nemožný se zbalit, ale zase se uklidňuju, nejsem na tom tak špatně. Jedna Španělka měla 6 kufrů, 3 krabice, 2 surfy, měla toho strašně moc. Bože, co mně se zase stalo, jako já už prostě chci být doma, bezpečí, a aby se mi už nic nedělo. Já jsem přijela tady na ubytování, jsem tady na Airbnb prostě a paní teda mě přivítala, ukázala mi pokoj, já jsem si tady všechno odložila a nemá tady výtah, takže já můj šílený 30-kilový loďák jsem prostě říkala, jestli tady nemá nějakou garáž, kde si to můžu dát. Ona jo, jenom zajdu nahoru si pro klíče, tak já jsem si tady nechala všechny věci, šla jsem s ní, ona si za klíče od garáže a jdeme do garáže a ona mi prostě říká, já jsem ty dveře zabuchla a nemám klíče od bytu. Já v tu chvíli jako jestli si měla srandu, já jsem tady měla úplně všechno a za asi 25 minut se mám potkat na letišti s kamarádkou a neměla jsem ani mobil, abych jí nějak jako napsala, že třeba nestihnu přijít a já říkám, co teď budem dělat? A ona, no já si musím zavolat nějakého zámečníka, jako jestli potřebuju někam jít a já říkám, jo, na mě bude čekat kamarádka na letišti a já nemám jako jak jí dát vědět, že prostě tam nebudu. Tak jsme tady půl hodiny běhali kolem sousedů, zháněli portugalský sousedy, zase tam nám někdo byl portugalský, už tam nerozuměl. Naštěstí jsme našli nějakého souseda, který evidentně věděl, co dělá a začal prostě těch dveří bušit, vytahoval různé zámky, vytahoval různý klíče, nakonec se vytáhl šroubovák a snažil se ty dveře vyrazit. Asi po 15 minutách opravdu dveře vyrazil, takže já jsem se teď tady sedla. A říkám si, pane bože, co všechno se ještě v tom Portugalsku stane. Takže prosím vás, můj poslední den vypadá asi takhle. Ach jo, no, chtěla jsem za tu kamarádkou v klidu jet metrem, ale absolutně teda moc nestíhám. Skočím si rychle na záchod, ty dveře jsou asi zničené podle všeho. A je mi šílený horko. Já už jsem byla v takové chvíli, v takové fázi, já už jsem říkala, já už nevím co, já už chci prostě domů. Ach jo, no, takže tak. Jako mám tady takový krásný pokojíček, dostala jsem tady i něco na uvítání, tak to bude taková moje zítřejší snídaně. Tady je takhle výhled. Jako vážně, já se zavolám Ubera, ten idiot stojí úplně jinde. A já mu vlezu do toho auta a on říká, já jsem to teď zrušil. A já jsem tady na vás čeká na té adrese, kterou jsem vám dala. Ne, já jsem to teď zrušil, tak jsem si mu sedla do toho auta a říkám mu, že já prostě s ním jedu, já jsem mu to zaplatila, mě to strhlo peníze, já říkám, já s váma jedu, já jsem to zaplatila, vy jste stál špatně, já s váma jedu. A on mi řekl, že mi nerozumí, tak jsem tam s ním seděla asi 10 minut v autě a říkám, ať mě zaveze na to letiště, že jsem mu to zaplatila a že potřebuju let na letiště, jestli může mě prosím vlézt na letiště. A on ne, že prostě mě nevezme, že na mě čekala, že jsem tam nebyla. Já už nevím, co se dneska všechno. Tohle už je na mě moc, tohle už je na mě fakt moc, já už chci domů, prosím. Takže jsem si zaplatila dalšího Ubera, na kterého teď čekám.
Já se to zase klepu, já už prostě nevím, co prostě už mám dneska udělat, to bych prostě mohla si jít kdy lehnout, ráno sednout na Uber a nechat se dovez na letiště. Prostě ten chlap řekl, že mě tam neodveze, i když jsem mu to zaplatila. Tak jsem mu pak přistala dveřma a říkám na shledanou. Tak se vám přiznám, že jsem se tomu Uberu, když jsem volala přítelovi, rozbrečila, protože to na mě bylo dneska fakt hodně. A pokud mě znáte, tak víte, že na lidi fakt nepříjemná nejsem, ale na toho řidiče jsem se tak naštvala a fakt jsem nepříjemná teda byla. Ale jako to, co mi udělal, že já mu prostě zaplatím, on čeká na blbým místě a pak mi řekne, že mi tam vlastně ani neodveze, že je to moje chyba a že on nikde nepojede a ještě vypne motor a začne se mnou prostě dohadovat, no nic. Zavolala jsem si jiného řidiče, který byl strašně milý a hodný a když jsem se toho rozbročila na tom telefonu, tak byl z toho celý chudák špatný, jsem nějaká rozhodlaná, to nevadí. Já tady teda už konečně čekám na příletek na kamarádku a stihla jsem ji, mám rád, že jsem ji teda stihla. A doufám, že už se dneska nic nepodělá. Já tady čekám už asi 10 minut a Uber už mi asi 6x změnil řidiče, protože já nevím, no, jestli se ten řidičky rozmyslí, že se mnou už nikdo nechce jet, nebo já nevím. Ach jo. No, zase. Tak nevím, jestli se dneska někam dostanu. Tak já už jsem zpátky na ubytování a už mi trošku líp, potkala se vlastně s tou kamarádkou Italkou a ta teda, jestli já jsem měla třeba šílený poslední týden, tak tato chudá měla celé naprosto šílené, protože jí vlastně zjistili mononukleózu po měsíci, co byla tady v Portugalsku a ještě jí nezjistili tady tu mononukleózu. Protože tady řekl, že je zdravá, tak letěla do Itálie, do nemocnice, aby jí zjistil, že má mononukleózu. A od té doby za těch 5 měsíců měla chudák 7 antibiotik a neumí se z toho vůbec vyhrabat, takže jsem se uklidnila, říkám si, nejsem na tom tak špatně, takže jsme si popovídali, políčila jsem všechny ty svoje storky se zlodějem, s dovolenou, s dnešními zážitky a rozloučila jsem se s ní, jela zpátky do Coimbry na zkoušku a já jsem zase přijela zpátky tady na ubytování. Někdy je ten život fakt bláznivý, dneska jsem měla fakt šílený den a ještě ráno jsme dobalovala, pak jsme jeli přes půlku Portugalska, až jsem tady do Porta, takže bylo to opravdu náročné. No, tak se můj Erasmus ukončil docela zvláštním dnem, takovou zvláštní náladou, ale doufám, že už to zítra bude všechno v pohodě a nevěřím tomu, že už pak zítra jedu domů. Hrozně, hrozně moc se těším. Bylo to určitě skvěle, byl to zážitek, byl to rozhodně věc, která mi hodně posílila, hodně mi dala, hodně jsem si vyzkoušela svoje limity, ať už se týče, co se týče učení se jazyka, nebo potkávání se s lidmi, nebo řešení různých takových komplikovanějších situací. No, takže na zážitky mnohé budu hodně ještě dlouho vzpomínat, takže určitě jsem ráda, že jsem tady jela do Portugalska, poznala jsem nádhernou zemi, určitě vám ji můžu doporučit, pokud chcete někde na dovolenou, tak určitě Azory, Porto, Lisabon, nebo dole Algarve na jihu, takže tak. Já jsem naprosto vyřízená už dneska, takže já se s váma rozloučím pro dnešek a zítra se uvidíme, doufám, že zítra bude všechno v pořádku. A nebo taky ne, nebo taky ještě budem stresovat s kuframa, ale to nebudu vůbec přivolávat, budu doufat, že bude všechno v pořádku. Takže já si budu dát spršku, zabalit z toho postýlky, nádherně to tady voní, čerstvě vyprané v nějaké vonavé a vyvážit, takže už se těším, až tady zabalím a odpočinu si. Takže jo, zase zítra.